vytrcuje. Už bolej nohy z ty dálky, co jsme teď šli. Pojď. A co to dělá ten klacek? Nic. A zase se jde klouzat. Spadni. Pokud se já neslavím. No, v Anglii sněží. Vidíte, ne? Nelinku, tady jak si to... Paní, co nám řeknete do kamery? Tady jako, no. Jděte do prdele. Tak takhle slyšíte, jak se cigáni baví s gáčema. Ne, nemůžu, já plně nohy. No, teď tady se radši chytneme, nebo tady se zabijeme. Držíme. Oh. Bože můj. No, máme jsme se zabili. A zase Nelinka. Šel jsem si pro diplom, tady jak to vidíte, moje diplony. Oakwood High School. Koupím za chlapetí. No tady jede pán pošťák, nám přinese si zprávu nějakou. No, takhle to Amále sluší. Bože. Kdo by to jen řekl? Že takový chlap bude jednou ženskou. Já tady se... Vidíte, jak to tady klouže. Oh. Hej, dej si takhle telefon a takhle koukej dolů, tak kdyby nebyly tvoje nohy.